Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 8, cvičení 3, přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli příklad znázorněný na první ose. 18 minus 10. Mám teda poškrtat 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, odečletli jsme z té 18 jednu celou desítku, čili od desítek jsme ubrali, to je první číslo, čili nám zbylo 8, tak 28 minus 20, to mám poškrtat 20. No jo, tak jo, mám, tak jedu. Takže 1, 2, 3, 4, já to nemusím vlastně počítat nad tím, to je znázorněné. Takže teď jsem poškrtal 10, jsem na 18, čili 28 minus 10 rovná se 18, ale já tady mám minus 20, takže ještě dalších 10. Ejhle, a já jsem zase na 8. Ano, já jsem ty dvě desítky, které jsou tady, jsem odečetl a zbylo mě zase jenom 8. 38 minus 30. 30? Ach bože, tak jo. Takže takhle jsem poškrtal 10. Minus 10 by to bylo 28, jenže to není. Ono, je, ono to není ani minus 20, to by bylo 18. Ale je to minus 30 a to je znova 8. Tři desítky jsem odečetl z čísla 38 a zbyla mi to 8. Tak, fajn, to jsme si ukázali a teďka trošku procvičování. Tak jdeme na to. 18 minus 10, ubrali jsme celou jednu desítku, rovná se 8. Je to tak? Mhm, je. 16. Tak, 16. To by mohlo být tady. 36 minus 20. Ubral jsem dvě desítky. 30 minus 20 rovná se 10, a těch 6 k tomu. To by mělo být ono. Výborně. Tak, 32 minus 10. Jenom jednu desítku. Skočili jsme o 10 dolů. 22. Tohle je lehoučké. 14 minus 10. 4. 25 minus 10. Ubrali jsme jednu desítku. Tak, 39 minus 10, jaký je výsledek? Čili rozdíl. Tak, je to tady? Tady. Tak, 31 minus 30. Všechny tři desítky jsme ubrali. Zůstala tam jenom tahle ta jedna. 29 minus 20. Něco podobného. 23 minus 20 a 37 minus 30. Tak, výborně. Skoro jednu minutu. No a teď se můžete pustit do práce sami. Určitě vám to půjde.